Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Sojky, což je věštba ze sojčích per. A uvidíme, co se nám tady dneska zobrazí. Zdá se, jako kdyby štěstí bylo k nám otočeno zády. Cítím, že to štěstí ve smyslu drobných, jako šťastných okamžiků našeho života, že ta hlavní strana toho štěstí je k nám obrácena tváří, ale my ji nevidíme, protože sledujeme tím svým zrakem ty šťastné okamžiky, které se nám nedostavují. Tak, a tady bych se vrátil ke Splashi, kde byly ty hvězdy, které zanikají. A mně přijde, že ty hvězdy, které zanikají, jsou právě ty nějaké drobnosti, nějaké to štěstí, které my vnímáme, že odchází. A paradoxně tady je cítit, že tím, jak zaměřuji svoji pozornost na to, co odchází, tím víc se to vzdaluje. Že to nemůžu vlastně uchytit. Namísto toho, abych vzal to, co se ke mně přibližuje z jiné části vesmíru. Namísto toho, abych vzal to, co přichází. A to, co přichází, se rozevírá jako nůžky a prošmykává to tu mou realitu. Vlastně jako kdyby zkracovaly nějaké vlasy. A vlasy jsou symbolem naší nějaké síly, dejme tomu. Je tu nějaký zákaz. A pak je tu něco, co je úplně stranou. A taky nám to může pomoct. Tady jsou nějaké porovnané věci, něco, co jsem si jako srovnal a s čím jsem spokojený. Tady s tím jsem spokojený. Tady mám nějakou kvalitu trvalou. Ale přesto, že to tady je takhle jako je porovnané, tak tohle mě paradoxně sužuje. Proč nebýt víc šťastný za to, co mám? Za to, co přichází? Proč se víc nepoddat tomu střihacímu mechanismu tady? Proč neocenit tady to, co stojí poblíž? Hodím jenom dva. Máme tady symboly z delfíního rejky, z delfíní šakty. Aha, vydá ho, ten nám spadl úplně sám. Necítím, že mám ty symboly dnes vykládat, ale že i když se pokusím použít a chodí mi říct zmanipulovat svoji situaci duchovními energiemi, jakože tak pošlu tam třeba reiki, nebo pošlu tam tuhle energii, nebo si požádám o ochranu, nebo udělám rituál, a že vlastně si tím nepomůžu, že tím přijdu o značnou část životní energie, kterou bych vlastně mohl využít na ty nové věci, co přichází. Ale já ty nové věci tím vlastně přitápnu. Jo, vlastně ty oba kamínky padly na takové ty nové pírka tady. Přičemž tohle jedno se nám obrací jako svým štěstím kupředu. Jenom to jedno. Vlastně tu chybí progresivita. Tak mě napadá přečíst si něco k progresivitě. Akorát nevím teď v Grožňanském mystériu, kolikátka to je číslo. Tak to budu muset prolistovat. Hledám, hledám a nemůžu najít. Jo, progresivita. Tak. Hmm?
Symbol progresivity v tobě transformuje naprosto vše. Dalo by se spíš hovořit o transmutaci. Zkrátka posílí tě tak, že všechen odpad minulosti přetaví do síly progresivity. Minulost tě už nebude zatěžovat, ale naopak tě vystřelí rychle kupředu. To, co tě omezovalo, není už přítomné. Všechny bariéry padly. Odevzdej se, beze strachu přijmi neznámé. Porovnáním si svých vztahů, přijetím výzvy, která tu je, ochranou toho, co máš, změnou úhlu pohledu na tvou situaci, se ti podaří vytvořit kouzelný život. Jenom budeš muset odhodit to, čemu říkáš velká dřina. Představ si, že jsi šíp, který sviští vzduchem. Cíl si ještě nezasáhl. No jo. Tak takhle. Tak takhle. Takže ta progresivita nám tady chybí. Vezmu si tady ještě karty, jak nahoře, tak dole. Cítím, že ty pírka jako kdyby řekly všechno, co měli. Že tady není teď nic, co bych tady měl dál zkoumat. Že ten obraz je teď jako zastavený, jako kdyby mrtvý, mi chodí říct. Schody do nebe. Osamělá hvězda. Princip dole gorilí princezna. Syntéza kuželka. Výsledek schody do nebe. Tak já se na to naladím. No, ta gorilí princezna mi říká, že jsme až jako příliš zaměřeni na sebe. Na to dozdobit se, dokrášlit se, i když nám to vlastně nesluší, jako v tom smyslu, že nám to nepomáhá. Osamělá hvězda jako princip nahoře je, že vlastně jsme v tom sami a máme to sami vyřešit, že do toho nemáme zatahovat druhý lidi. A kuželka jakoby spokojit se s tvarem, který se nám nemusí líbit. Jo? Spokojit se s tím, že dočasně můj život může zaujmout tvar, který mi není jako po chuti. A schody do nebe. Jako výsledek. Jenom si to představuju. Schody do nebe. Jako výsledek. Otevírá se mi nějaká cesta, protože do nebe je to nějaká vyšší vibrace. A já můžu jít rozvážně. Já nemusím spěchat. Já můžu nechat ty věci být, jak jsou. Můžu přijímat ty nové, ale nemusím spěchat. Nemusí tam být panika, že to honem rychle všechno musím vyřešit do týdne, do dvou, do měsíce. Ne. Teď já můžu jít pomalinku, uváženě a samo se to vlastně dočistí. Tak jak jsem říkal, že tady vidím ten mrtvý obraz, že vlastně já si můžu dovolit, jako kdyby jít přes staveniště nebo přes nějaké rozbouraniště, přes nějakou oranici. Teď si můžu dovolit jít pomalu rozvážně tím rozpadlým, tím, co je nefunkční, a můžu z toho vyjít. A když mi přijde, že tady mám něco přeložit, tak to přeložím a pokračuju ve své cestě. A nemusím to uvádět do rovnováhy. Už to je součástí nějaké rovnováhy, že se to rozpadlo. Já teď můžu jenom směřovat k těm novým věcem a tyhle ty odejdou do minulosti. No, tak takhle. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak já se budu těšit zítra nebo někdy jindy. Mějte se krásně. Pa, pa.